Nezáleží na tom, kolikrát se vám něco nepovede. Nezáleží na tom, kolikrát jste na konci sil. Důležité je jít si za svým snem. Důležité je inspirovat se od lidí, kteří svých snů dosáhli. Lidí, kteří žijí vedle vás. Žije v Pluhově Žďáru, je strojař a majitel zdejšího zámku. V žilách mu nekoluje modrá krev, ale krev významných předků tedy určitě. Například jeho praprastrýce, druhého československého prezidenta Edvarda Beneše. Je přímý, kreativní a vše, co dělá, tak s plným nasazením. Pan Radim Beneš. Dobrý den, Radim. Dobrý den, dobrý den. 19 let jste majitelem firmy zabývající se spojovacím materiálem, šrouby a matice. Co vás přivedlo k tomuto nezámeckému biznisu? No, on se jako nezámecký biznis se to jenom jeví, protože šrouby a matice jsou potřeba všude. A tak i na tom zámku, kdy jsme ho rekonstruovali, a tato firma nám teď pomáhá v pokrytí nákladů vlastně rekonstrukce celého areálu. Jak se ze studenta strojní průmyslové školy v Plhřimově stane zámecký pán? Vy přece nepocházíte z žádného šlechtického rodu. Ne, to určitě ne, ale tento zámek koupil ve 26. roce po první pozemkové reformě Bedřich Beneš od knížete Karla Pára a to byl děda mého otce. Svého času zámek a přilehlý statek patřili zdejšímu JZD. Vy, když jste to v restituci vlastně dostali zpět, tak už to byly takové chátrající ruiny. Jaké to je rekonstruovat tyto objekty? No, byla to dost trastiplná cesta, protože zámek byl celý zarostlý zvenku i zevnitř, prostě s rostlýma stromama. Dvůr, tak tam bylo obrovské hnojiště, byl tam kravín, byla tam suška na obilí, takže my jsme postupně to dávali dohromady v podstatě s přátelama a v roce 99 jsme začali tady s tím zámkem, 3 roky jsme dělali střechy, potom jsme dělali fasády, měnili jsme okna a potom jsme se pustili vlastně do rekonstrukce teda toho penzionu. Romantické prostředí zámku láká mladé páry k uzavírání manželství. Vy zde dokonce poskytujete kompletní servis, máte tuto nádhernou obřadní síň, máte ubytovací prostory, ty apartmány, jak jste mi říkal. Vy sám jste vlastně dokonce oddávajícím. Kdy se tady uskutečnila ta první svatba? No, je to zhruba asi 6 let, co tady kamarád po nás chtěl udělat svatbu, tak jsme udělali první svatbu a potom vlastně se následně na to začali hlásit další lidi, takže se to vlastně udělalo svoji reklamu a máme jsme za to rádi, že vlastně to funguje samo a že lidi to tady mají rádi, tak jak jsme to teda postupně s rodinou a s kamarády vybudovali a přetvářeli. A zájem je jak velký, teda kolik teď máte objednaných svadeb do budoucna? No, letos už je to vlastně skoro celý obsazený na příští rok. Takže každý týden jedna. 12 let jste byl starostou Pluhova Žďáru, teď jste se rozhodl dobrovolně skončit. Proč? No, bylo to pro mě hodně těžké, ale je to těma vztahama s tím mezi lidma, protože před těma 10 lety nebo 12 lety jsem začínal, tak to bylo daleko přátelštější a dneska se to prostě všechno mění a když nemáte tým lidí, s kterými se můžete s nimi spolupracovat a oni se opřít, tak se tam prostě nedá pracovat už. Vy jste velmi aktivní i v dalších oblastech. 5. rokem tady pořádáte dobový jarmark. S kamarády hrajete v tomto nádherném přírodním amfiteátru divadlo pro děti. Letos to bylo o 12 měsíčkách, tuším pohádka od Zdenka Svěráka. Co vy byste si přál pro sebe do budoucna? Já jsem zjistil po těch 12 letech, že už bych si přál do budoucna pro sebe a pro nejbližší rodinu, že bych si přál hlavně klid a zdraví. Protože dával jsem tomu všemu maximum, tak jak to všechno se snažím dělat na 100% a postupem času vás to takovým způsobem vyčerpá a vysaje, ale i někteří lidé vás vysají, takže teď bych sem rád se věnoval rodině a udržet si prostě některé vztahy, o kterých jsem přišel. Svému úsilí, svému zápalu něco vybudovat, vylepšit, zdokonalit, obětoval celý svůj život. Jestli někdy použiji slova žijem si jak na zámku, a to trvá věčně, určitě si vzpomenu na pana Radima Beneše. Za vším krásným je vždy hromada dřiny a mnohdy i ztráta vlastního soukromí. Naschledanou za týden.